Tam kluci jdou pneumatiky nám odstranit, výborně. Tady to dneska všechno funguje na 110%, je dobře. Pamatujte, že Pavel Vík dnes poprvé, tak ještě po skončení závodu druhé vystoupení bude. Jakmile skončí Pavel, Pavle 10 minut. Tak Pavel svojí hondič motocyklový kask, kteří mají vždycky upravené motorky, to se sériovou motorkou neuděláte prakticky vůbec nic. Tam je spousta věcí, které se musí samozřejmě. To jsem zase chtěl říct, to jsou výkyní, ale to je to lidí o výkyní jako takové, spíše bezpečnostního. Lidi si mě dobře slyší, až jde. Ale já teda předpokládám, že ano, děkuji za znamení. České rubice se má poměrně dost.
Ještě můžeme, dobrý. Padá to.
Jednou šáhne, jednou se mi stalo, že si jednou šáhl jeden.